A už to jde. Patnáct vteřin. Bacha na to, bacha na to. Ta pětka té svině, jo, bacha tady na tu. Ty si řeknu, ale snad se tam nevyhrňáme jako minule. Snad to bude, z toho pohoda. 10 vteřin. Pět vteřin. Ježiši, básy! Je, počkej. Pět vteřin. Jo, nestavili 10, je to pohoda. Tak můžem. Rádio. Pravá 3. Levá 4. Pravá 2. Bacha horizont, kope. Levá 3. Levá 4. Pravá 3. Na dvojku. Tak víš ho, tady 5. Je, pravá 4. Levá 3. Který převzal štafetu práv. Pravá 4. Bacha. Levá 3 plná. Pravá brzda. Je igrovala. Pravo blatník. Soutěžích na Slovensku i v zahraničí. Teď zahraje Polku No? Martina Pročky. Na tom Já už jdu, tatí, hele. Jsem tam. Já jsem ti to zvedl, ty jsi to položil už, já zase nemůžu. Já už jdu, hele, jo? Za chvíli jsem tam. Dobře. Pravá 4. Levá 5. Pravá brzda. 4. Levá 4. Bacha, 18 otáčka. Kurva, co děláš? Co to, kurva, je? Nemaširujte, to nic nie trafię.